Chcete podnikat? Máte podnikatelský nápad? Nebo už podnikáte? Naše katedra vám nabízí předměty základy podnikání, podnikání malé a střední firmy a podobně. Nabízíme vám také ale celou vedlejší specializaci zaměřenou na podnikání. Na přednášky chodí začínající podnikatelé, ale také úspěšní podnikatelé, kteří získali titul Podnikatel roku. Budete mít možnost s nimi diskutovat a klást jim otázky. Budete mít možnost také navštěvovat podnikatelskou poradnu a tam dále rozvíjet svůj podnikatelský nápad. Naše katedra každý rok pořádá soutěž studentských podnikatelských projektů. V porotě sedí zásadně odborníci z praxe. Ty nejlepší projekty dostanou nabídku na umístění v podnikatelském inkubátoru Export Vysoké školy ekonomické. Co je to podnikatelský inkubátor? Je to budova, je to prostor, kde budete mít svou kancelář, kde budete mít zvýhodněné služby, například kopírování, nebo zvýhodněné konzultace z oblasti marketingu, financí, práva a podobně. Pravidelně se setkáváme také s našimi absolventy a zveme je na přednášky. Chodíme k nim na exkurze se studenty. Naposledy jsme byli například na exkurzi ve firmě Mixit, kterou založil náš absolvent Martin Wallner. Chcete začít podnikat? Máte podnikatelský nápad? Katedra podnikání vám pomůže s rozjezdem podnikání. Fakulta podnikohospodářská je ta správná volba.